Za mnou je volno, v kopci, a já budu stavět. Tak můžete počkat aspoň dvě sekundy, abych jako kokot... Auta mají přednost. Ale piču, kurva. Vy jste buraní, ty vole. Tak vole, máš přednost. A ty můžeš... Kdybyste měli mozek, tak počkáte dvě sekundy. Jo, je vidět, že jste buraní, no, co mi zbývá. A ty jsi taky buran, no.